Já děkuji, nebudu vás dlouho zdržovat. Víte, že ty dva předchozí příspěvky jsem vyčerpal velice rychle. Já nechci ani polemizovat s panem, s kolegou Matanohou. Ta jeho přirovnání já považuji za jako nedůstojná pod mojí úroveň a nehodlám na to reagovat. Já chci říct, že třeba náplň toho kontrolního výboru, jak tady už zaznělo, že se nějakým způsobem bude vracet k minulosti, tak bych měl konkrétní návrh a to, aby kontrolní výbor se zabýval činností minulého kontrolního výboru. A to ve dvou věcech. Jedna věc je čerpání prostředků na posudky a druhá věc výkaz činnosti placeného uvolněného asistenta, uvolněného předsedy výboru Hofmana, tamto ten první je Rasseder Kafka. Tak to jsou dva moje podněty, které já dám kontrolnímu výboru a z tohoto důvodu vidíte, že to musí být lidi, kteří tohleto dokážou posoudit objektivně. Díky. S technickou pan Krautur.